se stoupili trošku asi ustrašeně, čekali jsme, co s náma udělá soupeř, a soupeř s náma trošku zatočil od začátku, nám se povedlo v jednom postavení, v jedné sérii otočit první set a v druhém jsme vydrželi hrát na této úrovni, uhráli jsme vyrovnanou koncovku a myslím si teda, že tady ty dva sety, že můžeme za ně být rádi a že bod je tady docela dobrý. Čili v dalším průběhu zápasu už nás Olomouc držela většinu času pod sebou, kromě koncovky čtvrtého setu, kde svítila malá naděje, ale i to bylo těžké. Dnes v základní sestavě poprvé nastoupila americká nahrávačka Kamala Niakeho. Jak ty hodnotíš její výkon? Byla to ona, která právě pomohla tomu otočení ze stavu 12-20 na 22-25? Ani nevím, to tam bylo tolik. No, nastoupila od začátku, dohrávala minulý zápas, pomohla tam, trošku zrychlila hru, víc to roztrhala, povedlo se jí to roztrhat. Takže nastoupila do tohle zápasu a jako od začátku to fungovalo dobře a na jejím servisu vlastně se nám povedlo ubránit i a otočit první set. Ondro, dnes byl k vidění zajímavý v uvozovkách souboj na lavičce, kdy proti sobě nastoupili dva bývalí reprezentační nahrávači. Tak jaký to bylo pro tebe? Já ani moc jako proti soupeřovo trenérovi nějak nehraju, nebo si to ani toho moc nevšímám. My jsme tady před zápasem jsme pokecali trochu. Já jsem zapomínal, že jsem tady hrál naposled v roce 1994 právě proti Petrovi, takže jsme se tomu zasmáli, ale jako v průběhu toho zápasu nějak si toho nevšímám, nebo v ničem zvláštním to pro mě není. Díky za rozhovor. Dále se stalo. Libero Šárka Sklenářová a její hodnocení dnešního zápasu. Zklamání z vlastně toho, že jsme neudrželi vedení 2-0 na sety, nebo naopak radost alespoň z toho bodu z palubovky silného Olomouce? Samozřejmě se na to dá dívat oběma pohledy, protože tak jsme neudrželi vedení 2-0. Vypadalo to, že si odvezeme 3 body, minimálně nějakým způsobem to zvládneme. Na druhou stranu Olomouc má kvalitní manšaft a potvrdili v podstatě asi roli favorita a naopak, jo, my můžeme být rádi, že jsme odvezli jeden bod, i když mohlo to být přesně naopak. Určitě to nevypadalo aspoň na ten jeden bod po tom vstupu do zápasu, kdy jsme prohrávali 20-12, nicméně pak jsme to dokázali otočit na 25-22, málo viděný jev. Jo, to je pravda, tam se nám podařilo dobře ubránit, dostat se trošku do hry, protože na začátku tady ta hala, než si zvykne, další věc, že jsme hráli s Mikasama, takže to byla další věc, na kterou jsme si museli zvyknout a podařilo se to, takže to bylo super a škoda, že se nám to nepodařilo dotáhnout do konce. Jak jste se popasovali právě s těmi dvěma věci, které jsi zmínila, to znamená jak jiný typ míčů, tak třeba i z delší hala, přece jenom ty první 2-3 sety, bylo tady hodně ticho. Jo, ale na druhou stranu my jsme se snažili se pořád dívat dopředu a nemohli jsme se vymlouvat a neustále si říkat, jo, máme blbý balóny nebo ne blbý jiný balóny a prostě jsme chtěli hrát, chtěli jsme to zvládnout i s těma to stíženýma podmínkama a myslím si, že na druhou stranu jsme se s tím popasovali docela dobře. Jak hodnotíš ten vstup do samotné soutěže? 7 kol za námi, máme vlastně stejně bodů jako Olomouc. Jo, já si myslím, že to je perfektní, když to porovnáme s loňskou sezonou, tak se nám vstup do soutěže povedl o hodně líp a je na čem určitě stavět. Ať se to daří, díky. Díky, já taky.